Beşken, data trekzi ya. Dobrý den, já jsem Dalobitu. Jak to? Dalí. No, je to. Já jsem super, jsem tam trochu patrně. Jej. Jsem byl tvoj. Jsem byl tvoj. Kde jsi byl tvoj? No, já ti jde. Beşken, data trekzi ya. Kargi modi var. Ego pačas mara. Kargi da kete. Rukne? Kargi da kete. Ready. Slagbaumi, slagbaumi, better go dirt. Go dirt. Wow, beşkenaz gaiçta. Bir de huargatsliya, nam trekze siyarusta. Spinari? Da takajaya. Ha, martla. Víte, bo tu dám vyčerc, hot dogem si vykysrejem. Mero čamom švacad, me goni vám zime, máka nasta vany, ale... Úplne dujani, ja. Maglarenis orzi je zahán srapi, formula moša chujem, či tam zahán tu vydávale vajkneba. Kargi iqo me mgoni magra vertobit. Shnek shen martxnian chakete. Shen martxnian. Ha, Kargi. Ah, mgoni kargat gavertet. Ah, rakhneb Evropi champion. Bicho. Kde jsi chodil? Scénáři jí chovají, kamla kde? Tohle je kde na krajní důvod? Samo, rande nízký na zámku. Tohle je kde? Tohle je kde? Chodil jsem jak patižev. A kamu gazruj, to je malo.